Ahoj lidi, dneska vás vítám od dalšího videa. Dneska vám chci říct, že zítra jsou Vánoce a mega se těším. A ve 12 ráno jdu mojí babičce, ráno. A mega se těším a půjdu tam s mojí sestřenicí Alice. A večer se těším ještě víc, kde budu rozbalovat dárky. A mega se těším na dárky, protože víte proč? Protože já tam budu mít nějaký detektor lži, ale jako těším se i na jídlo. Ale napište mi do komentářů, kdo nemá rád kaprovou polívku, tak napište, kaprová polívka je hnus a jestli máte rádi, kaprová polívka je dobrá. A napište mi do komentářů, jestli máte rádi školu. A budu mít přes 30 dárků, tak přeju vám taky ahoj.